Kristýna Cechmajstrová začala dovážet zajímavé značky. Najdete v jejím butiku krásné boty. Boty značka Flornarina, Peperosa, Hegos, Unisa, Roberto Bottella a XTI. Máme tady další krásný model s župánkem. Opět boty Veselo, spodní prádlo, butik Ivy. Ještě se vrátím k Veselu. V Veselu najdete kabelky firem značky Verde, Abacino, Axel, Laura Di Marcio. Opravdu krásné barevné kombinace a dneska jsem šla kolem a Kristýna má úžasnou bílou plnou krásných peříček. Stojí za to se tam zastavit. A máme tady další model na marketce. Takový malý červený ďáblík. A ještě zmíním webové stránky obou firem.